Tak no, samozřejmě jsem maximálně spokojený jak s výsledkem, tak samozřejmě s třema bodama. Myslím si, že se nám povedla první třetina, první tři střely, tři góly a pak už jsme to odbojovali, odmakali na ten počet lidí, který máme. Takže kluci zaslouží veliký dík za předvedenou práci. Hokej se hraje 60 minut a my jsme hráli stěží 30 a takhle prostě nemůžeme hrát a proto Slávě vyhrálo.